Čus, já jsem Živrýka a dneska jsem Živrýko. Dneska se společně podíváme na hru Untitled Goose Game, což je hra, která proběhla celkem dostečko internetem před nějakou dobou a já jsem si řekl, že bych ji konečně mohl taky natočit, protože to je fakt velká sranda a hrozně mě ta hra baví, jako co to je za kravinu. Jde v podstatě o to, že my budeme hrát za husu, která je hrozně otravná a hrozně moc ráda krade lidem věci, takže bude s ní určitě dneska sranda, budeme otravovat lidi. A jo, pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude 300 lajků, tak bych natočil z tohohle další díl a jdem se od toho vrnout, takže dáme begin. A tady si vybereme tohleto, jo, tady jsem to nějak zkoušel, dáme si druhý save a jdeme na to. Jsem od toho zvědavej, kam až se dneska dostaneme, protože já už jsem si teda tu hru zkoušel, jak jste tam viděli ten můj save, já jsem si tu hru zkoušel. A dobře, když dáme space, tak máme honknout, což je v podstatě její jakovej řev, jakože prostě zařve voda. To je voda. To je naše husička. Paráda. Takže ano, to je naše husa, která může, když budeme double klikovat, tak ona poběží. Nebo stačí potom jenom klasicky jenom držet prostě myš a ona takhle prostě si půjde. Takže jdeme na to, jdeme otravovat lidi. Abych se přiznal, nejdřív jsem vůbec jako nevěděl, co tady v podstatě bych měl jakoby plus minus dělat. Takže když potom se koukneme, nebo jestli se mi to tady potom až pozice mi to tady ukáže. Pomocí CTRL se můžu takhle teda snížit, jasně. Space se můžu takhle honkovat a když klikneme pravý tlačítko, tak můžeme sebrat vždycky jako nějakou věc. Vždycky třeba někomu něco můžeme ukrát, že jo. Dobře. Dobrý, hele, jdeme na to. Bend down to pick up things, jasně. Máme se teda vohnout a sebrat nějakou věc, takže vohneme se a sebereme třeba tu plechovku. Easy. Nejvíc easy, co může být. Tak, tady bychom měli tohoto vyháknout, takže, počkej, že vyhákneme tohleto. Ano. A teď vyhákneme tohleto. Odejdi prosím tě, tam tuď, anebo i nahoru, easy. Hups. Dobrý, tak jdeme dál. Xkem můžeme roztáhnout svoje křídla. Nevím k čemu. Abych se přiznal, tak vůbec nevím. To je jedno, ok, dostali jsme se teda do prvního levelu. Kde teda bychom měli mít, jo, tady máme to do list. Co bychom tady měli udělat? Máme tady takovýhle, jak to říct? To-do list, prostě co máme teďko za úkol. Máme tady momentálně za úkol, že máme jít momentálně na zahradu. Pak, že máme nějakého zahradníka udělat mokrým. Musíme ho osprchovat. Musíme mu sebrat nějaký klíče. Musíme ho donutit, aby si vzal na sebe nějaký jeho sunhat. Prostě nevím, nějaký klobouk. Máme mu hodit ty hrábě nebo vidle, myslím, že hrábě to jsou, mu máme hodit do vody a máme si udělat piknik, máme na piknik přinést sandwich, jabko, pumpkin, carrot jam, termosku, rádio a basket. Všechny tady věci musíme hodit na to a bude to hotový, takže se na to zvědavej. V podstatě první věc už tady v podstatě máme, takže jo, tohle si už rovnou můžeme odtáhnout. Vím, že ten piknik, já už jsem se tady na to tak nějak plus minus koukal, ten piknik by měl být někde tady vzadu, takže bychom tam rovnou ty věci teda mohli odnést. Tady máme ten, tu věcičku, ten piknik, takže paráda. Mě by zajímalo, jestli se mi tam, jo, basket už tam mám. Teďko jdeme teda pro další věc, vím, že tady je jablíčko, takže vezmeme jablíčko a i se tady ten sandwich bychom teda potom mohli určitě sebrat, takže ať už to máme prostě připravený a ať se dneska dostaneme prostě co nejdál samozřejmě, že jo. Jabko máme, sandwich tam odtáhneme ještě, asi stačí podle mě jenom jeden, teda aspoň já v to doufám, že jo. A bum, je to tam. Takže to bychom měli, apple basket, sandwich, hej, on se mi sandwich nezapočítá, tak možná evidentně potřebujeme oba dva kousky toho sandviče. Nevadí, hodíme tam oba dva, hele. Šup, je to tam. Tak, sandwich se nám taky už škrtnul, paráda. No a jdeme teďko schájet ty další věci, takže jdeme otravovat teda toho zahradníka. Zahradníka máme tady, za tímhle těma dvařmama. Hele, rake, je to ten rage? Jo, takovej, jdeme, jestli to náhodou není ono. Počkej, rádio, wait for it. Tohle tomu schválně odneseme teda do té vody a uvidíme, jestli to teda bude fungovat, jo. sakra, jsem se bugnul. No tak, odtáhni to do té vody.
Dobrý. Teď jsem to asi podělal, co? Nebo je to tam? Ne, Rake in the Lake furt jakoby nemám, takže je taky možný, že to fakt jako není o Rake, já fakt nevím, jestli to jsou hrábě nebo nejsou. Jo, jsou to asi hráby, protože to s tím hodně se nic nestalo, tak to je paráda. Musíme ho donutit nějak otevřít ty dveře, to za prvý. A za druhý bychom si mohli vzít, že jo, samozřejmě to rádio, co tady máme. Počkej, to otáhnem. Bez k tomu, jo. Dobrý. Zdrhej, proč volám, co tak vím, tak on vždycky po tom rádiu šel, když to začalo takhle hrát. Doufám, že to teď koho přestane hrát. Ajaj. Ajaj. Pan zahradníček. Počkej. Já vím, že takhle se můžeme pomaličku, polehoučku k němu přikrást. Ale, no tak. Do hajzlu. On teďko hledá to rádio, což je pěkně na prd. Dostal jsem se na tu zahradu. Kámo, počkej, čum na mě, mám mrkev. Doháje, on mi bude chtít sebrat to rádio. On bude mít rádio a když já mu seberu ty klíče, tak by to mělo fungovat, ne? Počkej, on teďko bude mít rádio, on si ho bude chtít odtáhnout a já mu seberu klíče. Běž do hajzlu. To je vždycky nejhorší s ním, prostě já mu potřebuji sebrat ty klíče. Get the Gingram, keep steal. Stačí, když mu je seberem, jo? Ale, musím zezadu. Sebral se mu je? Ne, nesebral. Boha, jenom na chvilku se mě měl. Jaj. Ne, mám rádio podělaný. Jinak to rádio se mi odškrtlo, když jsem to rádio normálně tady odstradil, nebo když mi ho sebral, tak to se mi odškrtlo. Babuj, tak ale! Počkej, vem si ty klíče, dělej a zdrni! Steal the groundkeeper's keys, paráda! Měj se, kámo, já už tě nikdy nedám. A pěkně jsem mu zdrhnul, co? OK, teď nevím, kam bych měl třeba jít a teď jsem pěkně v toho vtahu. Moje hodím sem a čus. Nebo počkej, já se dám sem. Možná už za mnou třeba nejde, jo, já ani nevím, jo. Je možný, že mi už nenásleduje. A tak ty klíče si dáme sem. To bychom měli. Rádio tam máme, pumpkin, jam a termosku. Tady bychom ho teda mohli nějak udělat, no mohli bychom udělat to, aby on byl, počkej, zoom in, zoom out, kde on je vůbec? Ne, on mi sebral rádio. To je zmetek. Tak rádio tam dáme jako poslední. Na to kašlem teďko. Já si myslím, že bychom mohli zařídit teďko to, aby on se osprchoval. A to tím stylem, že bychom zašli sem. Počkáme si, až on půjde dál. Škoda. Já potřebuji, aby on šel tam na to místo. Sakra! On vždycky půjde jenom ke mně. Proč jde jenom ke mně, doháje? To musíme nějak udělat, lidi. Tak mu, ještě uděláme to, že mu sebereme teda pumpkin. Pojď sem. A jdeme s pumpkinem. Jak mu ho táhne prostě. To je prostě top. Já nevím, ta hra je prostě vtipná, už jenom sama o sobě, že prostě takhle máte husu samu a ona krade prostě věci různým lidem a prostě jenom chce otravovat lidi, to je top. To je prostě top. Můžu používat tu sekačku? Asi ne, co, to by bylo už hodně divný, hej. Tak, co můžeme sebrat? Tady budeme někde hrábě, nebo tamhle jsou hrábě, to bude voda určitě. Teď ho dá mrkev. Teď tady máme jam a tu termosku, ok, ale já mu ukradnu ty hrábě. Uděláme to tím a tím stylem.
si to takhle odtáhnu, abych jako věděl, jestli on tam teda je nebo není. Co on tam dělá teďko s tou mrkví? Ne, on jí fakt jde hledat tam ke mně, to si děláš ze mě srandu, ne. Já mu to chci odtáhnout do té vody, dělej! Dělej! Sakra, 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 ne! To je hajzl, dej mi to! On mi to sebral. Jde to sem! To je... smetek. Tak pumpkin si zase odnesu. No jasně, on viděl ten pumpkin, tak on zjistil, že ten pumpkin tady je, tak mi ho rovnou sebral, že jo. To je zmetek, ty vole. Takže já se tady s tím táhnu jakou dobu a on potom prostě... mi to prostě sebere, že jo. Hele, počkej, tak já mu seberu za tu mrkev. Tu mrkev mu dáme sem. Musíme rychle zdrhnout sem a jdeme ho namočit, jo. Yes! Namočili jsme ho. Zdrám! Ne, nech mě! Dobrý, aspoň něco jsme udělali správně. Že jsme ho takhle zvotravovali. Myslím si, že tuhletu věcičku taky musím k něčemu použít. Potřebujeme, aby on si teda navlíknul na sebe nějaký ten jeho sunhat. Rake in the lake, have a picnic, jasně. Takže picnic a rake in the lake, takže ještě potřebujeme teda ty hrábě tam dát. To bychom teoreticky mohli teďko udělat. Tím, že bychom to tady nějak jako obešli. On si nás prostě jenom nesmí všimnout, hej. Budeme tady schovaný třeba zatím takhle. Já nevím, kde on je teďko. To je ten nejhorší... To je to nejhorší, co může být, že já prostě nevím, kde je, hej. Pojď. Ne! Zdrhni. Já tu nejsem. On mi zase sebral pumpkin, ty vole, to je zmetek. A jdeme. Dáme mu to do té vody a nebude mít žádný hrábě prostě. Yes! Rake in the lake. Parádička. Takže další questík máme hotovej. Co tam s tou mrkví děláš? Jak by ten pumpkin prostě sebral, ne zmetek. Momentko začíná teda sbírat to, jo, sbírat mrkev, nebo co tam jako začíná sbírat. A já si vezmu tadyhle ten, tu marmeládu. A půjdu teďko sem, dělej, pojď sem. A půjdeme do vody. On nech si nás všimne tak úplně v cajku. Dobrý. Easy. To bysme měli. Teďko ještě potřebujeme co? Jam tam máme, tu termosku. On si toho teďko podle mě všimne, že tam zmizel ten jam, co? Jo, teďko hledá tady tohleto, to je tam vzadu, takže úplně v cajku. On tam půjde teďko dozadu a já si půjdu teďko pro termosku. On teďko hledá jam, doáje! Ho? Nevíš, kde ho máš, co? No tak, běž do háje. Nevíš, kde máš ani hrabky, co? Nebudeš je mít. Měj se, termoska je moje. Nejde za mnou, že ne? Nejde za mnou, podle mě. Teda aspoň já v to doufám. Protože jestli jo, tak je to v hajzlu. A jestli to půjde hledat, tak ho musíme zase nějak prostě zaměstnat. Musíme ho nějak zaměstnat, aby nám to nemohl vzít. A dobrý den. Jedna mrkvička. To se přece jí nestane, když ti jednu seberu, že ne? Ne. Máme jednu mrkvičku, dobrý. A ještě potřebujeme pumpkin a to rádio. A to je všechno, co potřebujeme a budeme to mít hotový. Takže ten pumpkin tam zase odnesem, který mi tam furt neustále... Je, mrkvička ti schází, co? Jedna ti chybí. Takže bych ti sebral... Růže moje! Dobrý, zaměstnal jsem ho tím, že jsem mu sebral růži, takže aspoň něco. A nebo mu ho ještě zaměstnám tím, že mu seberu botu?
A to se nic neděje. To je špatný. Dobrý den. Jak se máme? Potřeba, aby se otočil ten hajzlat. Otoč se. No, on furt čumí na mě, nebo jako... Jo, on furt čumí na mě. Kam to jdeš? Ne! Nekoukej po něm! Debe! Odtáhneme ho pryč. Tak nic. You can turn quickly if you stop running. Jasně. Nech mi pumpkina. Počkej, a teďko mu zapneme tohle. Zaměstnáme ho. Ještě ho zaměstnáme. Vypadni odtamtud! Ježišmarja. Bože můj, to je dement. Můj pumpkin. No tak. Tak víte co? Na pumpkin teďko kašlem. Místo toho mu vezmeme to rádio, protože on tady furt neustále blbne s tím pumpkinem. A já bych asi spíš radši mu sebral to rádio. Ale do hajzlu, a on to hraje. To je to pěkně na prd, co prostě je úplně totálně k ničemu. No tak počkej, já mu to vrátím. A místo toho vezmu si ten pumpkin, protože on teďko tam blbne s tím rádiem. Dobrý, je to. Kradu mu pumpkin, yes! Pojď. Odstáhni to tam. A je to. Tak, už poslední věc, a to je teda to rádio. Pak musíme ho teda donutit, aby si sebral teda, nebo vzal na sebe teda nějaký ten sunhead, což teda vůbec, aby se přiznal, tak nevím, jak uděláme. Tak, rádio. Je, počkej. Zdrhej. Musíš to dotáhnout až tam, dělej! Yes! Have a picnic! Jo! A new to do list item. OK, máme novou věc, co můžeme udělat. Made the groundskeeper, hammer, his stump. OK, něco s kladivem. Počkej, tak to možná asi musí být teda u něj. Tak pojď. Půjdeme spolu, pojď, půjdeme na vycházku. To je prostě i top, jak ona úplně takhle tak jde. To je top, prostě. Bože můj. Ta husa je hodně vtipná, abych se přiznal, no. Tak co, půjdeš něco dělat s nějakým kladivem, nebo nepůjdeš? Něco, to je nějaká nová věc, co začnete teďko dělat. Pozor. Ta má kladivo, už to vidím. OK. Oho! Už tady chce dávat ceduly, žádné husy. O což já ho budu muset nějak vylekat. Ne, kvíknem, jo? Počkej. On se fláknul. Chudák! Made the groundskeeper hammer his stump. Flákli jsme ho. My můžeme jít dál, předpokládám. Yes! My můžeme jít dál, easy. To bylo dobrý, hej. Dobře jsme ho nalákali na to. Takže my jdeme v podstatě dál do města, podle mě do dalšího levelu, protože tady jsem ještě nebyl a... Ale... Je to tady. Nový level. A nová oběť. Ha! OK lidi, já myslím, že tady byste to mohli dneska ukončit, doufám, že se vám video líbilo, pokud hoďte like, pokud chcete další díl z této hry, tak na 100% to napište do komentářů, nebo ten like tady hoďte a my se uvidíme někdy příště. Tak se mějte zatím, čus.